time to cook a little fried chicken for you. Gonna go way back. To čuješ na mě? Tak bacha, ty čuješ na mě. Chceš si čáknout, co? Boha mu, ak tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič. A pozor, keď má ťažkú zákrutu, tak si napíše, že chlpatá, zubatá, čierna. Odvolávam, čo som odvolal a slibuji, čo som slíbil. Posral si to. Na ceste 540 človek si musí zakričať. A ešte sme prišli na jednu veľmi dôležitú úpravu. Teraz pred pretekom sme spustili liter oleja z prevodovky, lebo sme tu jediní, komu nepíska skriňa. Dúfam, že dobre bude. By jenom zajímalo, kde udiali soudruzi z NDR chybu. Like my Dutch then start to drift. Co udělá náš dobře známý, když ho ponecháme na větru a dešti? No? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A čo hlavně? No koroduje mi tu pci! Tu loď, čo sa plaví, to neznáma. Kapitán už dávno opustil. Houston, we have a problem. Pravej zadní bliká, levej přední bliká, levej zadní bliká, světlo svítí. Čověče, co ti to kouří z toho vejpuku, když se tady všichni otrávíme? To je karbonizovaný vzduch, to dezinfikuje, ty dezinfikce. Houby, to je plyn! A co kameruješ, buzere? Něco tam mláčí. Piča mláčí, to jsou písy po vybrusu. Aha. Moderní děvče, když chlapce spatří, vypadá jak klam, do cirkusu patří. Růžovou vestu a modrý oči, na diskotéce kolem se točí. Fotím obraz štěky, jsou čarovný. Nemyslíte si, že já jsem se nějak lišil od svých kamarádů, když jsem byl tak mladý jako vy? Trvalo mi to 3 roky, než jsem vůbec vyhrál první závod. Papalám, papalám, síní traktor jedet k nám. Nazdar, čo si ma nepamätáš, išli sme spolu vlakom, nové zámky, Praha nevíš, a ty dve holky tupe, čo ogrcali kupe. Ako ste sa pripravovali na Myslavský kopec? Ha, karčme. Život je rýchly a košikujem.
kolesa za nama, v ňom vyduli horúca voda, strieka skladiča, bežvači rýchlo zháňať hasiča. Svišti, na glopo viem, svišti, svišti, na glopo viem, svišti, svišti, na glopo viem, svišti. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life. Keď sa budú pýtať, aký to pre ňo zmysel má, povedz vďaka nej vyrástol. Do auta sadáme, sadáme, sadáme. Hneď vyrážame cestou, necestou. Push it to the limit. My love, how do I breathe? When you're not here, I'm suffocating. I wanna feel love run through my brain.